Ahoj pri ďalšom nedeľnom podcaste, víta ťa dvojica Vilko a so mnou je tu aj Práža. Ahoj. No a dnes preberieme opäť kopec tém. Máme tu Eriksena, Manchester United, Manchester City, Neapol, Kepu, Abrahama, Messiho, niečo o Liverpoole a dokonca niečo aj z Českej ligy. Čiže začneme rovno Eriksenom, či máš niečo na srdiečku, s čím by si sa chcel podeliť? Chcem v pohode so srdíčkem už na Eriksena. Dobre, tak môže začať. Skvělý. Takže Eriksen vlastne povídá o tom, proč ho do Interu. Je tady velká šance vyhrávat trofé, aspoň větší než tam, kde jsem byl. Finál Ligy mistrů byl velmi špatný den, prohráli jsme, což je něco, na co chcete rychle zapomenout. Jsem tady, abych vyhrával a začal něco nového. Naposledy, když jsem nějakou trofej získal, bylo to v Ajaxu, což je už pár let zpátky. Stále si ale ten pocit pamatuju a právě toho chci dosáhnout i tady. Dánský záložník na San Siro přestoupil za částku 17 milionů liber a podepsal s Interem smlouvu na 4,5 roku. S tím, že v létě vlastně měl Eriksenovi skončit kontrakt v Tottenhamu, takže by teoreticky mohl odejít i zadarmo, ale Tottenhamu se ho nakonec rozhodl zpeněžit, o čemž už jsme se bavili v samostatném podcastu. Nevím, jestli k tomu chcem něco extra jako dodávat. To, že Eriksen přestoupil, jsme vlastně řešili, byl na to samostatný podcast, nebo... Ja by som len vyzdvihol možno jednu vetu a potom ešte k tomu niečo pridal. V finále Ligy majstrov bol veľmi špatný deň, prohráli sme cože nieco, na co chcete rýchle zapomenúť. Že opäť sa podľa mňa vrátila k tej Lige majstrov, no. Ktorá podľa mňa je dosť traumatizujúca nielen pre Eriksena, ale aj pre celý súčasný káder Tottenhamu. Souhlas. A opäť sa k tomu vracajú, čiže asi to malo fakt veľký dopad na celý klub, proste mali životnú šancu, možno jednu jedinú. A neúspeli. Čo môže byť určite následok tých zlých výkonov v tejto sezóne. Jo, určite o tom sme sa bavili už, no je to tak. Jo, to by som chcel vyzvinúť, že sa k tomu opäť vrátil. No a taká otázka. Ideš do novej ligy, kde 8 rokov totálne vládne Juventus. OK. Šanca tam je určite väčšia, ale je to dosť také sporné, vieš, pretože fakt tam ideš do tej krajiny, kde Juventus totálne dominuje. No. A ty chceš vyhrať ligu hneď? Nevidím v tom problém v súčasnej situácii v Itálii. Dává mi to smysl, co Eriksen říká. Víš, ako... Ale tak mi to príde také, že podľa mňa je XY klubov, kde by mal tú šancu oveľa väčšiu. Napríklad v tom Juventusu. Napríklad. Kde by mimochodem byl taky jasný člen základní sestavy. Ale hele, víš co, nepřijde mi to nějaký drzí, já si myslím, že je to jako v pohodě úplně, protože tu šanci tam reálně má a já si myslím, že Inter, já bych se nekoukal na posledních 8 let, protože posledních 8 let tam nebyl Conte, nebo byl Conte, ale nebyl Conte v Interu. Byl Conte Juventus. Přesně tak, no. A než by to bylo jenom o Contem, ale přece jenom on to tam hodně zvedl, mně momentální kádr Interu se líbí, navíc s Eriksenem mají zase o hodně větší kvalitu, takže já nevidím problém v tom, proč by neměli vyhrát ligu. Stále si myslím, že Juventus přece jenom je tam ten Ronaldo, letos zase prostě řádí, takže... je to... Hlavně posledních 10 zápasů dal 14 gólů, to je něco neuvěřitelné. Takže... asi spíš se přikláním pořád k tomu Juventusu, ale nebude to dlouho. Juventus má starý kádr a že mají problémy, prostě řešíme snad každý podcast, takže k tomu se moc vracet nechci. Zkrátka Juventus má svoje problémy, které si musí vyřešit. Jo, ale mě on tak akože nie, že kvázi pobavilo, ale rozumie, že je tam väčšia šanca na získ trofej a 8 rokov tam dominuje totálně Juventus. Jo, pokud to bereš z tohohle pohledu nějakého toho, že si z toho chceš udělat srandu, tak jednoduše můžeš. Ale když se na to reálně podíváš, tak ty tak říká tak, jak to je. To jako. Mě se o tom bavili. Jo, určitě. Len jsem se na tím tak pozastavil. Zajímavé. Manchester United nejlepší útočníky již neláká. Januárové prestupové odbej United zakončilo divoce, a to hosťovaním Igala na tzv. Deadline Day. No a k tomu by som toto preskočil. Toto môžem, a vlastne môžem ísť ďalej. Rudé Diablové byli intenzívne spojovaní s řadou men, jelikož bylo potreba kvôli zranení Markusa Rashforda posíliť ofenzívne možnosti v prvním týmu. Na seznamu klubu sa objavil třeba Haaland, King alebo Edinson Cavani. No a bývalý hráč Chelsea Gudjohnsen v podcastu Transfer Talk povedal, že United bude mať pri podpisu nového top útočníka predevším v zimním oknu vždycky problém. Je to otázka fáze sezóny, nemyslím si, že tí najlepší útočníci sú k dispozícii a nemyslím si, že v súčasnej chvíli tí najlepší útočníky láka United. No, to povedal Gudjohnsen. It's true. Myslíš, že je to true? No ne? Neviem. Jakože pokud se na to reálně podíváš, tak když ti přijde nabídka z United, City, Liverpoolu. A nepřemýšlel nad možnostmi? A konkurenci. Tam jako není o čem, no, ono teoreticky prostě, když se podíváš na Chelsea, tak jako nejsou zas tak daleko jako od United, že by byli víš nějak jako. Tam je to ještě relativně jako vyrovnaný, ale ono zase druhá věc je, že Chelsea, Arsenal i Tottenham mají svoje problémy. To, že United mají větší, je druhá věc, ale oni mají taky svoje problémy. No. Ale myslím si, že určitě. Asi jako nějak extra, nemyslím si, že by teďka nějaký top útočník měl jít do United. Nebo celkově jako top, úplně ten top hráč, víš, jakože nevidím v tom moc důvod, když si může vybrat několik lepších možností, upřímně jakože. Či? Tak podľa mňa United je stále klub, ktorý dokáže prilákať hviezdnych hráčov. Třeba Igala. Je tam to meno. Plat. Jo. To máš ako Fernandesa. On vyslovene povedal, že chcel ísť do United. No. Pritom tiež podľa mňa mohol ísť hoci kde inde. Mohl, no. Určite. Otázka, jestli by za ní někdo jiný zaplatil tolik peněz, víš? Dal by za ní někdo prostě 60 mega? Nejsem. A podle teba 60 mega je predaná cena? Podle mě je odpovedajúca tým číslám, ktoré mal. A veku, ktorý má. Není to za... Není... Protože keď si vezmeme 40 mega, lebo koľko by bolo pro mňa strašne málo. No, jo, zvlášť keď si pozrieš na tie cenovky tých hráčov, ktorí teraz lietajú po Európe. Jo. Hele, máš jako pravdu, jenom tam milionů. Je prostě problém toho, že ten Sporting byl na něm postavený. Otázka je, jaký čísla bude mít, když to na něm nebude postavený, když bude jeden z těch hráčů, víš? Jo, ako to už má stále také, sadne mu anglická liga, nesadne mu anglická liga, otázníkov je strašne veľa, ale keď si pozrieme na neho ako hráča Sportingu, tak tých 55 miliónov je za mňa absolútne férová cena. Totálne. Jo, za mňa taky. S tím jako problém nemám. Ale nejsem si úplně jistý, jestli by to jako někdo jiný, jestli by do toho jako šel. Furt je to jako risk. Přece jenom z té portugalské ligy. Podívej se na Felixe, že jo? Ale za mňa Felixa sme dozaj tak predpovedali. To sa nám úplne vyplatilo ísť do Atletika, kde proste Immobile dalo viac gólov ako celé Atletico dohromady, je proste niečo šialené. Tak, no. A to je fakt, no, proste hele, to sme predpokladali úplne. To je pravda, ale na druhou stranu otázka je, jak se, já třeba nevěřím tomu, že dá více k 10 gólů. Fernandes. Tak podľa mňa, akože do konca tejto sezóny? No, to nedá určite. Keď by dal 10, tak by bol veľmi veľký frajer, kámo. No, uvidíme každý. Ale zase bude kopať štandardky, ktoré má celkom dobré. Myslíš, že dá více k 10? Nebo... Nedá. Som selek. Určite nedá. Ale ešte môže mať celkom pekné čísla. Jo, uvidíme. Jakože môže být, ale jenom aby sme od toho neodběhli. Tak já si myslím, že on to spíš bral z toho pohledu, že pokud mu přijde nabídka fakt z těch top klubů, jako je, dejme tomu, Juventus, Real, Barca, Paříž, Liverpool, City, Bayern, tak si v momentální situaci nikdo nevybere podle mě United. Určitě. Každopádně tam aj viacej úplne aspektov. Druhé je klub, pretože klub uprednostní ponuku tú vyššiu, ktorú United nemá problém zaplatiť. Jo, ale to... A takéto ďalšie veci. Ale ak sa bavíme vyslovene len o možnostiach hráča, tak ak nemá ten hráč vyslovene sen hrať na Old Trafford, tak samozrejme, že uprednostní Real, Barsu a tak ďalej a tak ďalej. Hele, víš co třeba bylo super? Dneska jsem dával ven, nebo my to nahráváme v pátek, takže v pátek jsem dával ven rozhovor s Chrisem, který vlastně hraje ve West Hamu teďka, v akademii. A i na tomhle případu se mi krásně ukázalo, jak třeba může právě vypadat přemýšlení třeba současného fotbalisty. Protože on mi vlastně říkal, že jeden nebo jeho oblíbený klub v Anglii je, hádej kdo? Koľko má rokov? 16, 17? Který by mohl být ještě United. Přesně tak, je to United. Ale říkal, že momentálně by tam nešel kvůli tomu, jakým stylem hrajou a jakým stylem ten klub směřuje. Což je samozřejmě taky ten inteligentnější pohled. Jo, někteří fotbalisti to mají jako, že víš, známe to. Ale to... Někomu jde iba o plat, někomu jde o splnění sna bez rozdílu na to, v akej fáze se nachází klub. Přesně tak. No a Chris to podle mě bere z té nejlepší cesty, protože to bere prostě tak, co je nejlepší pro jeho kariéru, což je podle mě nejvíc inteligentní, dává to největší smysl. No a my jsme se právě bavili potom ještě, jinak to jsme říkali v tom rozhovoru, takže ono to tam je slyšet, ale my jsme se potom bavili ještě off, jakože kam by třeba šel, a on říkal, že momentálně jako jeho sen, že je Real Madrid, jako asi většiny fotbalistů, ale že momentálně nejlepší klub kam mít, takže je Liverpool. Čímž jenom jsem chtěl vlastně říct to, nebo odpovědět tak trošku na to, co říkal Gudjohnsen, s tím, že momentálně ty nejlepší hráče, nebo víš, že úplně to ty fotbalisty dneska už neláká ten United, právě kvůli tomu i směřování a té negativní atmosféře, která je okolo klubu poslední dobu. Jediný, kdo se směje, je Solskjaer. Ale na druhou stranu vždy je to tak, že nevždy sa o všetkých hráčov zaujímajú všetky kluby. Vieš, ako to myslím, že proste, dajme tomu, Chelsea musí riešiť ľavého beka, United musí riešiť to, a že ten daný hráč možno reálne nemá vždy na výber zo všetkých top klubov. Jasne, že ne. No a tam už môžu nastať tej situácie, že zaujíma sa o mne, dajme tomu, neviem, PSG a United, ale ja proste nechcem ísť aj francúzsku ligu, tak idem do United. Napríklad, vieš, ako také tie, nemáš vždycky na výber 8 klubov. To ne, ale... Nemyslím si, že v momentální situaci by si někdo vybral United před Paříží. Jo, to jsem jen tak povedal. Jo, ok, dobré. No a ještě potom tam na to navazuje ten Hasselbaink, jestli to dokončíš. Rozpráva vlastně o Igalovi a povedal, je snad najšťastnejším mužom na světě. Najprv jde do Číny, mimo Európu, nikdo o něm od jeho odchodu z Watfordu neslyšel a nyní si zajistil hostování v United. True. Súhlasím, ale to, že o ňom nikto neslyšel, neznamená, že nevieš si pozrieť štatistiky, nevieš si pozrieť jeho výkony, stále sú tam skauti, čiže myslím si, že v dnešnej globálnej dobe to, že o ňom nevedeli fanúšikovia, tak to je jedna vec, ale myslím si, že sieť rôznych skautov a rôznych informácií je dosť silná, čiže v tom by som až taký problém nevidel. Jo, ale já s tím třeba naprosto souhlasím, co říká Hasselbaink. Ty ne? Ako, ja súhlasím s tým, že proste o ňom nikto neslyšel, ale je to preto, že sa o tú čínsku ligu nezaujíma, že je to logické. No, a tak to je vlastne to, co řek. Ale to vnímame my, akože fanúšikovia alebo ľudia mimo toho, ale to neznamená, že proste ho ľudia z United nemohli mať na oči, tak nejak nemu museli dojsť. Nejakým no tak podľa mňa kvôli tomu, že sa mu v minulosti dažilo v Premier League, to je ako asi jednoduchý. A čo si spomenuli zrazu, vie, že veď niekedy hral Igalo, pozrieme sa, ako sa mu darí, na transfermarkete našli si jeho meno a jemu sa darí dobre, tak ho berieme. Ale tak dneska to funguje i tak, že přijde agent za klubem, to není jenom, že klub hledá hráče, ale dosť často je to tak, že... Ja úplne súhlasím, ale nemusí to hneď znamenať, že proste Igalo proste tu nebol, nehral a nevieme o ňom absolútne nič. Což ale on ani neřekl, že jo? Ale on to neřekl ale vůbec. Koukej, když si přečteš to, co on říká, že je snad nejsnad... Nikdo o něm od jeho odchodu z Watfordu neslyšel. Ale to je pravda. No ale to vravím, akože nás pohľadu fanúšikov. Ja som tiež na Igala proste úplne mi uletel z hlavy, ako odišiel z Watfordu. No. Ale vravím, že to neznamená, že ho ľudia, ktorí sa venujú futbalu, nejakí skauti a proste neviem, aké všetky dostáva správy, o ňom nevedeli. Ale to že on neřekl. On neřekl, že o ňom nevedeli skauti. No ale tak to povedal, že nikto o ňom neslyšel. Záleží, jak to bereš. Já to spíš chápu z toho pohledu, že o něm nikdo jako z lidí jako neslyšel, vlastně se zapomněl, že existuje a najednou z ničeho nic hostuje v United. Z pohledu fanouška, já si nemyslím, že on tohle, že je to nějak útočný. Ale vravím, že to neznamená, že ľudia s futbalovým nevedeli. To máš to isté ako s futbalovými talentami. Tiež my teraz neregistrujeme nejakého 17-ročného Brazílčana, ale pritom v futbalových štruktúrách o ňom vedia. Jo. Tak jsem na to pozorný. Ne, já s tím jako souhlasím, jenom jsem tam neviděl to, co říkáš, tak jsem jako neviděl v tom vyjádření Hasselbainka, že on podle mě na to o tom vůbec jako nemluvil, víš? Mhm. Tak. Protože tím souhlasím, že prostě o Igalovi sa už prestalo, tak už ako nevieš nič skoro o Oscarovi, 5 rokov nevieš nič o Hulkovi a tak ďalej a tak ďalej, protože sa to nezaujímaš. A Hulk ještě jako že jo, protože ten je velký, takže o něm jedou memečka, toho nezapomeneš. Ale proste tiež by si nepovedal teraz, že ako sa mu darí, koľko dal gólov, či vôbec hraje. To ne, ale nezapomeneš na nej, díky tomu, že je extrémne speciální. Jo, ako, lebo je špecifický. Ale momentálne tiež by si nepovedal. Ne, herný vôbec. Že môže k nám prísť Hulk, berieš ho a ty teraz pozeráš a pravíš si, a hraje vôbec a koľko dal gólov. Ja bych sa neptal, abych řekl, že určite ne, však nikoho z Číny bych nechtěl nikdy. No. Easy. Ale dobré, pojďme na další téma. Pokud nevyhráme Ligu mistrů, bude to selhání. Pep Guardiola uvedl, že pokud během svého působení v Manchesteru City nevyhraje Ligu mistrů, bude to označeno za velké selhání. Guardiola od svého příchodu na Etihad vyhrál už 5 hlavních trofejí, včetně 2 titulů Premier League. Zatím nicméně nebyl schopen dosáhnout mety nejvyšší, a to zopakovat úspěchy z domácího pole na tom evropském. Citizens pod jeho vedením probojovali nejdále do čtvrtfinále, kdy jej ze soutěže vyřadilo Monaco, Liverpool a nakonec Tottenham. Guardiola Ligu mistrů vyhrál celkem 2krát, a to v Barceloně, v Bayernu se mu to už nepodařilo a právě proto je jeho působení v bavorském celku některými označováno za selhání, i přesto, že doručil 3 ligové tituly v řadě. Guardiola na to navazuje. Jsme samozřejmě posuzováni nejen podle toho, jaký fotbal hrajeme, ale také počtem trofejí, které získáme. Taková je realita. Minulý rok pro nás byl výjimečný, ale lidé pořád opakovali. Nevyhráli jste Ligu mistrů. To je důvod, proč budeme působení tady v případě, že Ligu mistrů nevyhrajeme, vnímáno jako selhání. Vím to. Ale svou práci s hráči si užívám a stále dokáží vyhrávat. Určitý herní styl vám pomůže zaručit, že trofeje nakonec získáte a já věřím, že takto hrát dokážeme. Ale uvidíme až na konci. V 8finále se Manchester City letos utká s Realem Madrid, takže to není úplně nejjednodušší soupeř, ale mají na to vyhrát. Já asi souhlasím s Guardiolou, ono záleží, koho vnímá tou většinou. Pokud mluví o tom, jak na ní bude koukat většina, tak určitě si myslím, že má pravdu, a pokud tu Ligu mistrů nevyhraje, tak to spoustu fanoušků bude vnímat jako selhání, protože zkrátka na Guardiolu jsou větší očekávání než na jiný manažery. Ale třeba z mýho pohledu už teďka, i kdyby teďka už odešel, tak on už teďka podle mě v Anglii dokázal všechno. Už nemůže moc víc. Ja úplne súhlasím s tebou. Podľa mňa je to, že nevyhraješ Ligu majstrov. OK, každý by ju chcel vyhrať, každý proste sú nejaké očakávania a tak. Ale pozriem sa na to len takým okom fanúšika United. Pozrite sa na Fergusona, najlepší manažer v histórii. Trénoval United 26 rokov a Ligu majstrov vyhral 2-krát. Robí to z neho slabého manažera. A myslím si, že to nepotrebuje ďalej ani rozpitvávať. Guardiola je 3 roky na Etihade a to, že nevyhral zatiaľ Ligu majstrov, je v pohode. Možno ju vyhrá o 5 rokov, možno ju v City nikdy nevyhrá, ale aby sme vyslovene hovorili, že Guardiola zlyhal, je za mňa absolútny úlet. Určite, z mýho pohľadu jednoznačne tam ako není moc o čem. Ligu majstrov môže vyhrať každý rok iba jeden klub. Proste je to extrémne náročné. A není to jenom o kvalite. Akých súperov dostaneš, zranenie, forma, proste to všetko ti musí klapnúť, toľko vecí ti musí klapnúť, aby si to vyhral, že je to extrémne náročné. A to, že do Bayernu nepriniesol Ligu majstrov, no a odkedy ju odišiel, tak kto ju tam dotiahol? Nikto. V City za celú históriu nikto. Proste to sú také veci, ako si povedal ty, že je to Guardiola, tak okamžite musí vyhrávať všetko. To je blbosť, to je absolútna blbosť. Ani Mourinho nevyhral vždy všetko. A každý rok Ligu majstrov. To, že to vyhral Zidane 3-krát po sebe, je niečo obdivuhodné, fakt klobúk dole, ale nič to nemení na tom, že proste teraz Guardiola musí vždy každý rok všetko vyhrať, lebo je to Guardiola. To je akože, to sú tak prehnané očakávania, že až. Souhlasím s ním, určite. Odnož, keď prišiel v prvom roku, tak všetci, že nevyhral titul, blablabla. No akože, bolo to dosť smiešné. No a je to přesně kvůli tomu, že je to Pep. Jo. Víš, je to, no oni jsou vyšší očekávání, ale za mě to, co dokázal v City, tak teď už nemůže vůbec nikdo pochybovat o tom, že on je jeden z nejlepších manažerů na světě. Nikdo. Veď on to celé vybudoval. No. Celé to City vybudoval. Právě. OK, mal tam hráčov nejaký ten základ, z ktorého mohol čerpať. Ako zase nemôžem povedať, že... Reálne, ale ako? Koho? Tam bol Agüero, De Bruyne, David Silva. Jinak nikdo. Sterling? Kámo, videl si Sterlinga před příchodem Guardioli? Jo, to je pravda. Víš, Sané, nejsem si jistý, jestli tam byl Sané. Saného asi on dotiahol zo Šalky, nie? Ja si teďka nejsem jistý. Sa mi zdá. A víš ze stoperu, kdo tam byl? Kompany, který odehrál 5 zápasů za rok a byl jinak zbytek roku zraněný, tam nikdo právě nebyl. Akože môžeme povedať, že on to City vybudoval, proste boom, 5 nových krajných bekov, nepárem sa s tým, Saňa, Kliši, všetci šli von, proste boli slabí, Fernando von. Ďalej tých útočníkov on tam mal takých tých ešte Jacka od Pellegriniho. No presne, von a on to celé prebudoval. Komplet celé City prebudoval a urobil z nich najlepšie mužstvo na svete. Aj keď nevyhrali tu Ligu majstrov, ale... Víš co? Za mě má mnohem větší výpovědní hodnotu vyhrát ligu, než vyhrát Ligu mistrů. Jednoznačně. A zvlášť tu anglickou ligu. Ono, takhle, když se k tomu vrátíme, tak já si myslím, že abys určil nejlepší tým na světě, tak Liga mistrů k tomu podle mě není dostatečně dobrá soutěž. A já si myslím, že bys na to potřeboval fakt tu Ligu národů. Akože proste vytvoriť nejakých 20 mústiev, ktorí by hrali v nejaké vzájomné zápasy medzi sebou viacej. Tak to by bolo také, že akože definitívne rozlúsneš otázku. No, proste rozlúsneš otázku, kdo je nejlepší, protože podľa mňa Liga mistrů ti nerozhoduje... Je to zájem o šťastie. Přesne, je hrozně moc o štěstí. Protože ono se ti stačí, aby na jeden zápas, se ti nepovedl a na jeden zápas se ti vykartoval nejaký klíčový hráč nebo zranil se ti nejaký klíčový hráč. Jenom na jeden. A ty ten zápas prohraješ a vlastně celá sezóna je fuč. To je... Zatímco v té lize, tam to neojebeš. Ligu nikdy neojebeš. Nikdy. Tam prostě musíš od začátku do konce. OK, nepovedou se ti nějaký zápasy. OK, povedou se ti nějaký. A jde o to, kdo tu vítěznou formu udrží během celého roku. Tak. Nebo během co největší části tý roku. A napríklad len teraz, neviem, či tu máme aj zoznam zápasov Ligy majstrov, ale zdálo sa mi, že keď som si listoval Word, tak tu bol, nemáme tu. Každopádne, len tak dodám, že viem, že jeden zápas v 8 finále Ligy majstrov hrajú dva kluby, ktoré nemajú úplne najväčšie meno. Neviem, či tam nehraje Lyon s niekým, alebo... Fakt je tam jedna dvojička taká, že dosť pomerne slabá. No. Teraz neviem presne. No a teraz vezmi si, postupíš do štvrťfinále a dostaneš ich a už si v semifinále. Ako OK, nikdy nemôžeme tak posúdiť, ale vždy chceš radšej dostať nejaký, ja neviem, Valenciu, Lyon a neviem koho, ako, dajme tomu, Liverpool, City, Barsu, ako tieto kluby. Jasne. No ale ty už si zadú semifinále a tie zvyšných 5 klubov, top, oni sa kľudne mohli medzi sebou vybiť a ty už si bližšie k tomu triumfu Ligy majstrov. Souhlas. To je ako tiež ďalší faktor. Samozrejme, nebudem tu spochybňovať kvality tých iných tímov, ale proste vždy, keď si môžeš vybrať, ako vravím, Lyon, a dajme tomu City, tak si vyberieš Lyon. Proste tu nie je o čom. A zrazu už fakt je človek v semifinále a v semifinále to už je len o 3 zápasoch. Možno o 2. Ty jeden môžeš kľudne odrbať a keď ti vyjde ten jeden domáci zápas v tom semifinále a vyhráš dostatočným počtom nejakých gólov, tak si vo finále. Jo, a právě proto... Fakt, ta Liga majstrov je dost o šťastí, právě, já s tím úplně nesouhlasím. Mm-hmm. Tím jenom já jsem tím chtěl říct vlastně, souhlasím s tím, co říkáš, a já jsem jenom chtěl říct, že ta Liga národů by vyřešila tenhle problém, která by vlastně utnula, který tým je fakt nejlepší, ale stejně bych ji nechtěl. Souhlasím, ani já. Jakože, tak, dobré. Můžeme na další téma. Jdeš ty, nebo já? Myslím, že ty. Jo, jo. A já. V Neapoli musíme napraviť spackaný začiatok sezóny. Lorenzo Insigne. Konečne podáme stabilní výkony, ktoré sa pochybiteľne odvíjí od tvrdé práce pre styde na tréningovom hrišti. Hodne kluku sa nám teď vrací z malotky, to nám zase pomôže. Snáď na nás tréner přenese svou vítěznou mentalitu a pôjdeme si za svým cílem v každém utkání. To povedal kapitán Neapola. Že by mali až takú sériu, akože vyhrali 2 z posledných 5 zápasov Série A. OK, jeden bol s Juventusom, ale že by sme tu hovorili o nejakej víťaznej sérii a tvrdom tréningu a víťaznej mentalite Gattusa, tak to je podľa mňa riadny akože prestrel. Zvlášť keď sú 10. v lige. Či? Jo, určite, že pred nima je ty vole Verona, Parma a Cagliari. To mluví za všechno. No, AC Milano. A to je taky pravda. To mluví za hodně. Čiže ako majú dvojzápasovú víťaznú šnúru a my sa tu už ideme takéto vyhlásenia dávať, akože dosť vtipné. Veľmi vtipné. Těžko co na toto říct, prostě takové to klasické, že asi spíš by tomu chtěli věřit. Asi tak. Asi by tomu chtěli věřit, no. Uvidíme. Každopádně jenom ještě k italské lize, tak... Tady nám psal Vladimír vlastně do uzavřené skupiny, co to koukají živě. Tak my jsme úplně zapomněli na Lazio, že jo? Jak koukám teďka na tu tabulku, tak oni jsou taky hodně vysoko. Oni jsou jenom o bod míň jak Inter. A oni jsou mega vysoko, ale o nich se vůbec nerozprává a to je pro nich také, povedal by som, velké plus. Souhlasno. Protože já jsem například len teraz během týždňa postrehol nějaký článok, kde se Alberto, ten ofenzívny záložník, vyjadroval, že o titulu moc nemluvíme, že priorita je Liga majstrov alebo niečo v takom zmysle, ale že fakt oni si tak idú potichučky, ale zbierajú tie dôležité body, vyhrávajú, hrajú údajne veľmi dobrý futbal. Ja som Lazio toho roku videl asi raz v nejakom veľkom zápase iba, ale fakt idú šikovne na to a Immobile, to je proste v Taliansku raketa. Jo, no. To je neskutečné, koľko on jim dává gólů, to je brutál. Jo, mohli bychom klidně udělat podcast i o Laziu, takže pokud někdo sledujete Lazio, tak se nám klidně ozvěte. A oni tady mají snad i jednu stránku, myslím, že mají, ne? Fanouškovskou Lazio. Myslím si, že nám ju, keď jsme robili podcast o nějakom talianskom o AC, který nevyšiel, tak nám chlapec vzpomínal, že o Laziu je dobrá stránka, myslím, že nám ju je poslal do toho chatu. Aha. Tak můžeme zkusit znova ozvat tím, případně pokud někdo sledujete Lazio pravidelně a víte o nich něco, tak se nám klidně zkuste ozvat, akorát teďka s tím rozdílem, že vlastně, nemyslím, že to říkal Vlko, ale chtěl bych začít jakoby vždycky si aspoň na 15 minut zavolat s tím člověkem, který s námi bude dělat podcasty. Předem. No jasně, předem, aby jsme si jenom vyzkoušeli tak nějak základní info a prostě během 5 minut poznám, jestli ten člověk ví nebo neví. Takže to určitě chcem udělat a jeden týpek se mi ozval na Inter, sorry, že jsem ti to teďka neodepsal, je to asi 3 dny, ale po tom, jak nahrou ten podcast, tak odepíšu. No, určitě zabudneš, ale... Ale tak, chápeš, posnažím se. No, do nové sezóny určitě. No, ale ne, každopádně, když někdo, jako jestli sledujete někdo Lazio, tak lidi napište, protože je to podle mě téma, o kterém bychom se chtěli pokecat. Teďka nejbližší 2 podcasty budou jeden o Barce, druhý o Reálu. To budou jako nejbližší mini podcasty. Následujících. Ty máš Reál? Jo, už mám domluvený Hala Madrid, mám domluvený. Už má i mikrofon, všechno. Fú, tak to jsou velké věci. Takže uděláme potom hned, že ty si uděláš Barsu tento týden a já Reál další. A mě potom písali aby som urobil o Wolves, že nějaký týpek, ktorý je fanúšikom Wolves a streamuje Fifu a takéto veci na YouTube. Nejaký Molda, snad som nesplietol jeho meno. Aha. a můžeme si s ním zavolat. A Žela je to veľký fanúšik Wolves a streamuje, robí YouTube, čiže kde mať mikrofon, čiže okay, to by sme mohli vyskúšať. Můžem, ale jenom si prvně zavoláme kvůli infu. To, co jsem říkal, že já už nechci jet bez toho právě. Jenom aby jsme věděli tak to, že co tak tam budeme řešit, nebo co tam můžeme řešit, kam se můžeme posunout a tak, protože přece jenom potom ten host nám dává nějaký mantinely, takže potřebujeme vědět, kam můžeme a kam nemůžeme jít. Dobre, poď ty mantinel. Mantinel a ok, netradične, tomu ver. Má Kepa budoucnost v Chelsea? Áno nebo ne? To sa pýtaš? Áno. Nie. Nie, má, jasné, že má. Tak víš co, je mu 25, v létě 2018 přišla jako náhrada za Courtoise, ten šel vlastně do Realu. Povedz tu cifru, za kterou Chelsea ho koupila za 71 milionů liber, to znamená nějakých 80 euro milionů samozřejmě. A je to nejdražší brankář na světě. Každopádně mladý Španěl, nevím jestli úplně mladý, když mu je 25. Mladíčký Španěl Fabregas. Mladíčký Španěl Kepa a jeho segra Fabregas nepodává přesvědčivý výkony, to je jasný. A naposledy ho v Lampard dokonce posadil a proti Leicesteru chytal Caballero, takže to není úplně asi ideální vizitka. Tak Caballero, který mu je skoro 40. Ale mladíčký Španěl zůstal na lavičce, no. A napište do komentářů mladíčký Španěl Kepa. Ale podle mě jako už je to akože od Kepu. No. Samozřejmě teraz vtipkujem, ako je to veľký čin, pretože on sám seba posadil, chápeš? Ako manažer Chelsea sám seba posadil. To je kokot. Tak mi to došlo. No, akože ale však jeho asistent už odešel. To je jedno, však on už má potom hlavné slovo. Jo, akože Lampard přišel jako nový asistent místo Sarriho. Jo. Ok, dobře. Keba je prostě upřímný a uznal, že chlapi, nešlo mi to, tak budem vás iba kaučovať. Ok. Tak každopádně, co k tomu říkal Lampard, jo? Je to rozhodnutí... Asistent Lampard. Je to rozhodnutí, které jsem udělal já. OK. To si nemyslíme, ale nebudem to rozebírat. U brankářů se to nebere na lehkou váhu. Jsou na podobné úrovni, každý den tvrdě pracují. Oba dva. Ale cítil jsem, že do tohoto zápasu nasadím Willyho. Věřím mu, je to skvělý profesionál, dobře trénuje. Věřím jim oběma, ale bylo to zkrátka rozhodnutí pro dnešek. Ty pičo, to je vyhlášení, už se z toho posral. Každý den oba tvrdě pracují a jsou na podobné úrovni. Ne asi, každý den oba tvrdě pracují, nasadím tam Willyho, věřím mu. Je to skvělý profesionál a dobře trénuje. Vlastně věřím oběma, ale dneska to bylo tohle rozhodnutí. Ty pičo, to je jako... komunikace, level, Vítěz Zábranský. To neznáš? Taky ne. Byl dobrý. Viď? No strašně. Vůbec nechápeš moje vtipy. Každopádně máme tu ještě potom aj nějaký taký ten odstavček, který trochu od Chelsea odběhá, ale myslíš si, že něco podobné se bude dělat i v Manchester United? Myslím si, že už se to mělo stát, ale nemyslím si, že se to bude dít. Momentálně s tím problém nemám, ale myslím si, že už se to mělo stát a to jsme řešili, že De Gea měl být posazený. Skôr. No. Ale už to malo být skôr, teraz proti City chytal fakt dobré. Právě, teď už jako mně to přijde, proč by se to teďka dělalo, když v té největší krizi. Teraz je to už šialené. Asi ne. Jakoby... Ale u Kepu se to tak trošku čakalo, respektive se potom volalo, aby si sadol. Otázka je, či aj v ďalšom zápase bude sedět, alebo to urobil len takým štýlom, že posadím ťa, aby si vedel, že ani... Proste to miesto, hoci si stál 80 miliónov, nemáš isté, sadni si a kto vie, či ho dá na ďalší zápas chytať. Vieš, že to nebol len taký krok, že posadím ťa, že by si vedel, že miesto v bránke nemáš isté. Ale ďalší zápas už bude chytať, kto vie, no, to som fakt zvedavý. Pretože Willy dostal 2 góly, hej. Jo, a u jedna byla fakt jako hrozná chyba. No, tak to byl totální úlet. Hele, tam vybehoval mimo 16 jako blázon. Chytal i s Halem v FA Cupu už. No a tak FA Cup berieš tak, že OK, že možno to chcel predrotovať. To zase nebereš tak, ale liga už je niečo také, no, že fú. To jako jo, ale spíš jako jsou to dva zápasy v řadě, takhle jenom. jakože FA Cup a pak liga. Každopádně jinak Vládě nám tady zase psal, nebo Vladimír, nám psal, že ta slabší dvojce je Valencie a Atalanta, tak děkujem za upřesnění. No, víš, to som myslel, tak proste chceš týchto dvoch superov v štvrtfinále Ligy majstrov. Nechceš ani City, alebo Real, nechceš, neviem, to tam hraje PSG, alebo Dortmund, nechceš týchto. Radšej chceš Atalantu a Valenciu. Čiže to som mal na mysli presne, túto dvojicu. Souhlas. Atalanta môže byť vysoko, ale chceš ich aj tak. Jo. True. Šestka. Pro 2/3 fanoušků se stala anglická fotbalová liga po zavedení VAR nudnější a méně zábavná než dříve. Podle průzkumu společnosti YouGo si navíc 6 z 10 příznivců myslí, že nová technologie nefunguje v Premier League správně. Video je v anglické lize nasazeno od začátku této sezóny a jeho použití vyvolává značnou kritiku. Řada fanoušků má podle průzkumu pocit, že systém zašel daleko za rámec původního záměru opravovat ty nejvýraznější chyby sudích. Naposledy si na novou technologii stěžoval trenér Tottenhamu José Mourinho. Portugalskému kouči se nelíbí, že v Premier League je na rozdíl od drtivé většiny ostatních soutěží zvykem, že rozhodčí nechodí sporné situace přezkoumávat k monitoru úhřiště a verdikty za ně dělají sudí v uzavřené místnosti. Na začátku si například Itálie také prošla bouřlivými časy s určitou kritikou, takže bych současnou kritiku zejména z Anglie a Premier League nebral příliš vážně, nebral příliš dramaticky. Citovala agentura prezidenta FIFA. Není důvod, proč by video v Anglii nemělo být úspěšné, když všude jinde bylo. Nemůžeme přestírat, že je vše perfektní. Myslím si, že je docela i normální, když na to fotbal čekal 150 let. Ale to je určitě pokrok a jdeme správným směrem. Připustil, že ne všude video rozhodčí fungují správně, ale konkrétní nebyl. Je důležité, že VAR slouží k podpoře rozhodčího. Nemělo být o něco, co bude rozhodovat za jeho jménem. A tímhle způsobem je také video nasazeno téměř ve všech částech světa, ale zatím ne úplně všude, řekl prezident FIFA Infantino. Takže video řešíme prakticky furt, jakože otázka, jak by se s tím mělo pracovat, ale to, že by mělo zůstat, tam by o tom neměla být ani řeč z mýho pohledu. Souhlasím. Mňa naposledne vytočilo v tom zápase Tottenham City, kedy proste bola penalta a 3 minúty proste sa tam hrálo a potom sa zrazu zápas prerušil a on to išiel a on dal penaltu. Aha. Zrazu z ničoho nič. Po 3 minútach hry, ktorá bola prakticky hra o ničom. Pretože keď sa tam niečo stalo, prerušil sa zápas, tak on by možno dostal, že ideme skúmať penaltu, alebo ja neviem čo. A 3 minúty sa fakt hral futbal, ktorý nemal, v ktorom sa aj tak nič nemohlo stať. To je za mňa úplne šialené. Ja som to víc detailně rozebíral v rozebránu. Jo, to viem. No, hele, viděl jsi to moje rozebráno? To poslední. Ne, neviděl jsem ho. Neviděl jsi to? Ne. Tyhle, to je škoda, já jsem se chtěl pobavit o tom celkově o tý sno, tak to nic. Nevadí. Ok, ja som ten zápas vygrál, tu situáciu, takže ja vím, klidně sa môžeme o tom baviť. Já si to moc ale nepamatuju právě už o čem to bylo úplně konkrétně, že už je to týden zase. Spätne. Ale to nevadí. Tam bolo to vylúčenie. Jo, už vím. Hele, tam byl ten point byl toho, že vlastně, OK, byla tam ta penalta, Joris ji chytil, ale dvě věci. První věc, Joris nestál na čáře, takže se penalta měl opakovat. To souhlasím. Druhá věc. A oni to ukázali až po tej penálte možno 3 minúty, že bol nestal na čiare. No. Už to pre mňa nemali ani ukazovať. No. Zbytočne len tých ľudí nasrali, ale OK, ideme. Právě, ale druhá věc, že OK, dejme tomu, že stojí na čáře, jo? Což vlastně my momentálně jsme v situaci, kdy on stál na čáře, protože rozhodčí ani VAR neřeklo, že nestál na čáře. Chápeš? Prostě to, že nestál, takhle, abych to řekl úplně jednoduše, chováme se tak, jako kdyby stál na čáře, protože rozhodčí nezapískal, že to tak nebylo. Jenže Sterling spadl, nebyla penalta a když spadneš a neukážeš na penaltu, tak podle mě automaticky musí být žlutá karta. Musí prostě. A Sterling by šel. No právě. Ale počkej, jo. Za mě podle mě musí, nebo jak to vidíš ty, musí být ta žlutá nebo ne? Nebo může jen tak spadnout, když se něho ten druhý nedotkne a bez karty? Tak na druhej strane je často niekedy kontakt, že ťa v rýchlosti možno nejaký maličky a ty spadneš a nemusí to byť hneď penálta. Či myslíš, ja neříkam, že to musí byť ako penálta. Ale tým pádom to nemusí byť automaticky žltá karta. Ak spadneš vyslovene, úmyselne, že proste sa tam zvalíš, tak za mňa je žltá karta fajn, ale niekedy tam fakt nejaký minimálny kontakt, na penáltu to nie je, tak nemôže mu dať žltú kartu hráčovi. A v tomhle prípade by si teda nedal Sterlingovi žlutú. Len to bol prúser, že oni to neukázali, minimálne čo som sledoval ja na Digisporte, no. Tak oni to neukázali z nejakého dobrého uhla. Ja som len videl, ako Joris vybehol a sťahoval ruky dole. No. A Sterling spadol, ale neviem, či tam bol nejaký kontakt, alebo tam spadol úplne bez kontaktu. Pretože ja som fakt nevidel dobrý úhol. Hele, ja som si toho nevšiml, ja som čekoval ešte záznamy potom, jako nejenom v zápase, ale díval som se a neviděl jsem tam jako nic, ani nohama, ničím, že on byl prostě od něj relativně... Nebo ruky stáhl. No, ruky stáhl právě a on padl až u těch rukou. Ale jako takhle, je možný, že tam nějaký lepší úhel byl, ale já jsem viděl i víc, než co bylo v té televizi a jako nenašel jsem tam nic, že by něco, co by ho jako mělo vyvést z rovnováhy. Jo. Ale k čemu jsem se chtěl dostat, že... Ono vlastně v téhle situaci byl ten rozhodčí úplně krytej. Protože on kdyby nařídil penaltu, teda dal Sterlingovi žlutou kartu, jo, tak ho vlastně vyloučí, ale furt je krytej, že nic neposere. Protože v momentě, kdyby to byla penalta, tak VAR nařídí penaltu, protože tu nařídit může, to je v pravomoci VAR. Penalty a červené karty. A VAR sice nemůže Sterlingovi odebrat žlutou kartu, ale v momentě, kdy změní rozhodnutí rozhodčího, tak se ruší i ten následný trest, který před tím rozhodnutím dal. To znamená, že by nepřímo zrušilo VAR žlutou kartu. Chápeš? Komplikované strašně. A chápeš to nebo ne? Necháme tomu poslednému, že ako to ruší, ještě raz. No, koukej. Rozhodčí vytahuje žlutou kartu a dává Sterlingovi žlutou kartu za simulování. VAR, respektive rozhodčí za videem, usoudí, že to penalta nebyla. To znamená... sorry, že to penalta byla teda. Jo. Že to penalta byla. Což znamená, že v momentě, kdy to byla penalta, tak není možný, aby Sterling dostal žlutou kartu za to, že to penalta nebyla. Protože on vlastně změní to rozhodnutí toho hlavního rozhodčího a potom musí se odebrat i ta předešlá žlutá karta. A chci se vlastně dostat k tomu, že VAR by tím, že by potom teoreticky, kdyby dalo penaltu, tak se smaže Sterlingově červená karta, nebo druhá žlutá následná červená karta. A takže ten rozhodčí byl krytej. On mu klidně mohl dát žlutou kartu a nechat to na VAR, aby to rozhodlo. Tohle vlastně jsem... Chápem, už vím, co chceš povedať. Cool. Tohle jsem vlastně rozebíral jako asi hlavní point toho celého zápasu, no, nebo respektive ono to nebylo skoro moc ani o taktice, to bylo to hlavně o těchto věcech, co se týče. Tam bylo veľa těch rozhodnutí velmi, velmi takých zvláštních, by som až povedal. Právě. Ten faul Náliho tiež velmi sporný. Je to tak. Tam toho bylo fakt veľa. Souhlas. Tak jdem dál. Sedmička. Tammy Abraham. Môžem svojimi gólmi dotiahnuť Chelsea do Ligy majstrov. Když hrajete za klub, akým je Chelsea, vždy budete pod tlakom. Pro mňa je to o tom byť ve správny čas na správnom mieste a veriť svojim schopnostiam. Som si istý, že ešte nejaké góly dám a týmu pomôžem do Ligy majstrov. Tlak sa mi páči, rád hrajú pod tlakom. Nemôžeme sa sťažovať. Pre mňa je to zatiaľ skvelá sezóna. Rád by som v tom pokračoval, stále nás čakajú veľké zápasy. Musím byť na ne pripravený a využiť svoju príležitosť. To stále povedal Abraham, ktorý dal v 24 zápasoch Premier League 13 gólov. Čo nie je úplne zlé, ale musíme povedať, že ten úvod mal fakt brutálny a teraz trošku strelecký prach je preč. Súhlas. A to je aj dôvod, prečo by Chelsea mala kúpiť útočníka, o tom sme sa už bavili viackrát. Jo, ale nestihli to. Nestihli, no. Dneska už je únor, lomeno február. Pretože, ale nie, keď sa pozrieš na Abrahama, má 13 gólov. Ale koľko dal v úvode? On tam mal, myslím, hat-trick, mal tam 2 góly a neviem, či po 3 alebo 4 zápasov nemal dokonca 7 gólov. Jo, je to dosť možný. Mňa ten úvod měl fakt brutální, no. A teraz tie góly nedává. Je to tak? Je to tak, no. Čiže... Uvidíme. Já si myslím, že pro Abrahama bude klíčový, jak dohraje celou sezónu. Pokud se ta hranice těch golů přesune přes 20, tak si myslím, že v Chelsea budou spokojení a nebudou hledat úplně číslo 1. Ale budou hledat něco jako 1,5. Kdo se bude střídat s Abrahamem. Ale určitě by byli radšej, jak by mal radšej gol v každém zápase, jako mal ten brutální úvod a potom nič. Chápeš, no, lebo on mal určitě. V úvode, hej, mal prvé 2 zápasy nič, ale potom mal 2, 3 a to už máš 7 gólov. A bavíme sa, že dal 13 dokopy a on dal v 3 zápasoch 7 a potom dal už iba 6. Máš pravdu. To je dost málo. No jasně. Je to právě to o těch vyrovnaných výkonech. No jako útočník nějakého velkého klubu právě potřebuješ ty góly dává hlavně pravidelně. Ako hat-trick je fajn, ale volíš si ho rozdělit. Ale ve finále to je o ničem. Nebo jako ne, že by to bylo o ničem. Hat-trick je samozřejmě super, ale to, co tě zajímá, je dlouhodobý střelecký příspěvek od útočníka. Asi tak. Takže, ako som povedal, volíš dať po jednom góle, dajme tomu 3 za 4 zápasy, ako dať v jednom 3 a potom 3 mlčať. Je to tak. To je absolútne... Čiže... Abraham, snaž sa ďalej. Jasně, tak no, 8. Messi ho nechceme. Tak, to jsem chtěl říct, že to přeskočíme, protože o Barce budeme natáčet zítra a vyjde to ve středu. Yes. Zítra, myslím... Na útorok budeš mať video? Na úterý bude rozebráno, udělám Bayern a Lipsko. Okay. Uděláme Bundesligu tentokrát. Tak v Premier League tam skoro nic není, Bayern Lipsko je super zápas, takže půjdeme po Lipsku. Já si zároveň i o Lipsku připravuju, nebo chci připravit video na tenhle měsíc snad. Tak uvidíme, takže by to mohlo být... Já budem těž Bayern pozerať, to bude dobrý zápas. Jo. Tak jo. 9. Nejmladší tým Liverpoolu všech dob. Fotbalisté Liverpoolu postoupili do 8. finále anglického poháru přesto, že na hřišti vyběhl historicky nejmladší tým v oficiální soutěži. Mladíci doma v opakovaném zápase 4. kola porazili 3. ligové, to je nevyhodil, jak se jmenujou, tak bych to řekl, a vyhráli 1-0 a napravili úvodní remízu 2-2. Trenér Liverpoolu Jürgen Klopp už předem oznámil, že dodrží zimní přestávku a hráče Ačka do zápasu nenasadí. Na stadion Anfield tak hráli junioři pod vedením kouče výběru do 23 let Neila Critchleyho a na lavičce byl i český brankář Vítězslav Jaroš. Průměrný věk týmu byl 19 let a 102 dní. No, ve zkratce Liverpool vyhráli 1-0, postoupili dál. A asi spíš jenom taky info, že my už jsme řešili, proč tam dali ty mladíky, zkrátka Liverpool potřeboval Klopp, aby si ty hráči odpočinuli. Zároveň to podle mě bylo i varování spíš, tohle byl spíš krok do budoucna, aby se ta zimní pauza doopravdy dodržovala a že ta zimní pauza je opravdu důležitá, takže bylo to i takovýhle krok, který Klopp udělal pro ostatní týmy do budoucna. Zkrátka ukázal. A pre Liverpool je to win-win situácia, pretože oni postúpili ďalej aj s tými mladíkmi a na druhú stranu si tí hráči fakt oddychnú tie 2 týždne, alebo tých 10 dní, alebo koľko. Jo, horšie bolo, keby nepostúpili, to by si tak na to, že vypadli sme z FA Cupu, ktorý OK, možno nie je priorita, ale aj tak by proste vypadli. Podľa mňa oni to vôbec neřeší momentální situácie. Jedou Ligu mistrů, chtí konečne vyhrát Ligu a Liga mistrů podľa mňa, nebo FA Cup je vôbec nezajímá. Nezaujíma, ale akože prečo ho nevyhra tiež? Prečo nie? Alebo sa to aspoň nepokúsiť s Bčkom proste. Vieš, lebo keby nebola zimná pauza, ok, nehralo by tam vyslovene Ačko, ale mohlo by tam hrať tí hráči druhého sledu. Jo. Vieš, tak nehrali ani oni. Čiže FAK môže kľudne skúsiť s hráčmi proste, ja neviem, no s hráčmi druhého sledu. Origi, Shaqiri a možno hrať s nimi. No jasne. A kto vie, možno z motiky vystreli. Presne tak. Čiže oni šancu ešte dostanú v ďalšom kole. Čiže fajn, že Liverpool postúpil a hráči si odýchli. Win-win situácia. ako keby vypadli, nič sa nedie, ale prečo nepostúpiť ďalej, keď sa to dá. Je to tak. Čtvrtfinále Copa del Rey, neboli španielský pohár. Skončil v něm Real Madrid, skončila i Barcelona. Real prohrál 4-3 se Sociedanem doma a Barca prohrála na hřišti Bilba 0-1 golem v 93. minutě. Oba teda skončili a tak tu Barsu si rozebereme potom, nebo no určitě si ji rozebereme až v tom dalším, nebo až v tom podcastu přímo o Barce. Vlastně to bude docela v krátkém časovém sledu druhý podcast o Barce, pokud se nepletu, ne? Lebo bych myšli toho Setiena, tu reakciu. No. A to jsme išli sami. Jo. A teraz půjdeme vlastně s dvomi chlapcami. Jo, pojede s náma Sako a potom týpek ze stránky o Barceloně. Cool. Jo. A čo týka zápasu Realu, já jsem ho nesledoval. Já taky ne určitě. Tak já pohárový, jakože to je podle mě úplně neatraktivní. Každopádně došli 4 góly od Sociedadu je fakt průser. Ta obrana, že vraj byla katastrofa. To jo, ale jinak Real má fantastickou obranu letos. Jo má, oni góly nedostávají, ale teraz ju trochu pozmenil a nedopadlo to podle představ. Nechytal Courtois, hrál Marcelo a zrazu tam byly velké díry. Je to tak. Ale že brutál velké díry. Máme tu poslední téma. Záložník Martin Hašek z pražské Sparty do Maccabi Haifa nepřestoupí. 24-letý hráč podle webových stránek izraelského klubu odmítl podepsat smlouvu v době, jak byla dohodnuta před jeho příletem do Haify. Hašek na konci ledna neodcestoval se Spartou na soustředění do Španělska, na sraz se dostavil bez cestovních dokladů a když dostal nařízeno, aby se pro potřebné věci vrátil, na letiště už nedorazil. Docela frajer, ty vole. Hej kámo, mě by hrozně zajímalo, třeba s ním udělal rozhovor, on samozřejmě to nemůže říct, ale možná off kameru, víš? A hrozně by mě zajímalo, co měl jako v hlavě, když tohle udělal. Možná stál zápach. No, možná, nebo měl zácpu doma. Pražené trucícího střelopolaře finančně potrestali a přeřadili do třetiligového B týmu. Sparta se nakonec s Maccabi domluvila na odstupném a Hašek přiletěl do Izraele, kde měl absolvovat vstupní zdravotní prohlídku a podepsat kontrakt. Nakonec však k dohodě nedošlo. Podle spekulací médií měl bývalý reprezentant do 21 let požadovat vyšší plat, což klub z Haify odmítnul. A teďka vlastně prohlášení izraelského klubu. K našemu překvapení hráč před podpisem smlouvy neakceptoval podmínky, které byly domluveny před jeho příjezdem, takže jsme se rozhodli dohodu nedokončit. Přejeme hráči hodně štěstí. Ale to může být dobrý magor, ty vole. Nic proti, ale ty vole, nejdřív tam dojdeš prostě bez dokladu, když máš letět. Pak potom chceš, nebo potom tam vlastně vůbec se nevrátíš na to letiště s těma dokladama a pak když už ti teda povolí ten přestup, který si vytrcuješ, tak si řekneš větší plat a pak se divíme, že fotbalistům se říká tak, jak se říká. Víš, jakože toto je prostě úplně, že ty vole myšlenkový pochody level asi žádnej. Ne, bez levelu tohle. To jaký byl jeho názor na to, asi tak. Cože? Čo by nám na to on povedal, respektíve ak by mohol? Podle mě by se zeptal agenta, co má říct. No. Když tak pozdravujeme, jestli to někdo bude posílat Martinovi, tak zdravíme. Jo, tak vieš, aj to oficiálne vyjadrenie klubu nemusí byť vždy úplne pravdivé. Nemajú dôvod klamať. No. To jakože proč by měli důvod, no. Ale vzpomeň si na ságu, opět připomínám, United Real. United vydali stanovisko, že vraj oni urobili všetko akože OK a že všetky papíry poslali včas a na to dal tlačovku Perez a on povedal, že prostě United ten prestup naschvál zablokoval. Ale jako jo, ale tohle je úplně jiná situace. Jedni aj druhý dali akože výrok a teraz musíš jednemu veriť. No jasně. A nikto z nich klame. Jo, ale on podle mě, nevím jestli... Čiže klidně, keby jsme se pýtali Haška, on by možno povedal, že dohodli sme sa, neviem, na 3 roky a oni mi to dali na 2. A vieš, alebo niečo, vieš. To... Môže to byť také trošku, no. Je to možný, ale... Dostali iba z jednej strany. Asi jo, ale vzhledem k tomu, co udělal před tím příletem. Jo, ako to hovoríš sám. To si myslím, že potřebuji peňák. Zvlášť on před tohle sezónou, myslím, že? Nebo před minulou? No, minulý rok v prosinci, takže... Vlastně teď jako jenom rok hrál ve Spartě. Nebo předloni. Předloni je možná dva. Počkej, já se podívám, abych nekecal, jak dlouho hrál ve Spartě. Tam to píše, keď je prestúpil v tom Wordě. No, je tam ale předloni. Mm. A... Ty vole. 2018 podle mě to bude. Jo, je to před sezónou 2018-2019 v januáru. No, takže minulou zimu prostě. Mm-hmm. Minulou zimu 2019, no. Takže rok byl ve Spartě, přišel z Bohemky a dělá tam také to hovna, ty vole. Víš, že kdyby to byl někdo, kdo úplně si řekneš, ty vole, to je ultra talent, víš, nebo něco podobného. Ale toto, těbe. No, takže tak, asi jakože k tomu už není potřeba nic moc dodávat. Funny. Dobrá stojka. Hezu. Co říkáte na formu Ronalda, dokáže si udržet a zabojovat o zlatý míč? Forma super. Forma super, ale já mu na zlatou loptu už neverím. Já jsem to rozprával v jednom videu, já mu na zlatou loptu už neverím. Já si počkám, je to Ronaldo. Nikdy ho nebudu odepisovat ani až mu bude 43. Ako ja ho neodpisujem, však ako je. Ja neviem, že ho odpisujem, ja mu vravím, že už mu úplne na zlatú loptu neviem. Čím, že ho odepisuješ na zlatú loptu? Ale tak vieš, keď povieš slovo odpisuješ, tak ja teraz nebudem tvrdiť, že je slabý, ale... Ja neříkam, že ja nic takového som neřekl, ja som jenom řekl, že ho odepisuješ na zlatou loptu. Á, to moc slovíčkuješ. Skončí druhý. Poviem, že skončí druhý, OK? Takže ji nevyhraje. Odpísal som ho? Jo, odpísal si, že to nevyhraje. Ale skončí druhý. Čo je fajn úspech. OK. Ja si počkám. Zamesím. Vzhledem k tomu, že je február. Jo, jasné. Akože. Ja si počkám. Pokud udrží tuhle formu, klidně může vyhrát úplně v pohodě. Tak myslím, že to bude takové tutovka. A dokázali byste si představit Tomáše Součka v týmech, jako je Arsenal nebo i Manchester United? Nebo by na to neměl? Ja si počkám na jeho výkony vůbec. Ja taky. Ale... Ale počkaj si na výkony. Jakoby asi jo, ale zkusím jakože už takto předem. V United... Jako na té šestce by byl jako... Takhle, já si říkám, co se týče současného kádru, tak by to byla nejlepší šestka v United, určitě. Ale otázka teďka, jestli není možný sehnat ještě někoho kvalitnějšího. Já si jako myslím, že v United by hrál, co se týče Arsenalu, tak tam vlastně určitě jo. Protože tam pokud hraješ na, pokud bude hrát na ty dva středový, jakože defenzivně laděný, tak to si myslím, že tam by mu to vyhovovalo ještě víc, protože já třeba Tomáše nevidím jako čistou šestku do budoucna. On sice v téhle pozici nastupuje, ale podle mě se tím trochu zabíjí jeho potenciál a ve Slávii to dokázali hezky využít, že chodil i dopředu, ale v Anglii nebude mít tyhle příležitost, kdyby hrál klasickou šestku. Víš, tam nebude nabíhat na centry, když bude hrát. Tak pohybový na tom dobré, právě. Pokud vím, ne? Jo, je právě. Já si myslím, že by klidně mohl hrát osmičku jako. Nebo takovou něco mezi šestkou a osmičkou. Ideálně ve dvou... Něco mezi. Ideálně něco... 4-2-3-1. To, co hraje Arsenal. No tam. Jasně. Právě Arsenal. 4-2-3-1 vedle Genduziho nebo Torejry. Ideálně vedle Torejry, protože ten je víc takovej, že defenzivnější. A on je dost dobrý na míči, takže to by taky právě pomohlo, protože Genduzi a Torejra na tom míči s tím míčem trochu jako bojujou. A myslíš, že Souček je v porovnání s nimi až tak na tom lepší s tím míčem, ne? Jako myslím si, že je určitě lepší s míčem na noze. Neříkám, že až tak, ale lepší podle mě je. A netrpělo by Arsenal na kreativitě? Tím nehovorím, že teraz netrpí, ale bavíme se tak, že ideální scénář, víš. Tak ideální scénář to určitě není. Potřebuješ tam ještě někoho kreativního a 10 ti podle mě nestačí. No ale či prostě ti stačí len ten jeden kreativní hráč, víš? Takhle. Proste, že máš tam kvalitnú desiatku. Jo, chápu. Hele, to stačí, vieš, na ten prechod z obrany do útoku a tak ďalej. Pretože ja osobne by som asi dve takéto šesky, alebo jak gravíš, možno 6,5, alebo ako to nazveme, asi nechcel. Hele, já taky ne, ale dá se to vyřešit tím, že tu šestku budeš mít kreativní. No to ano, ale bavíme se o tom, že úplně Souček alebo ten Gendúzi nie sú nejaké kreatívne. To by si musel... To nie je Busquets, nie je to Pjanic, Jorginho, ani nič podobné. Souhlasím s tím. Ale dovedl bych si ho představit, když teda jsme to nakousli, dovedl bych si ho představit v Chelsea, Součka. Místo Kanteho. Na té pozici. Vedle Jorginha. Cože? Vedle Jorginha? No, vedle Jorginha. Mount na 10 a tak to ve 4-2-3-1. Tam si ho dovedu hodně představit. Jakože určitě. A nemyslím si, že by tím cokoliv trpělo. Zároveň Chelsea má i problém se střílením gólu, čímž on by taky mohl pomoct, přece jenom ty jeho náběhy z druhé vlny. Já si ho tam určitě dovedu. Na rozdíl od Kanteho, který asi hlavičkovat nebude. A dostává, vem si, do jakých pozic dostává Kante. A kdyby se do těchto pozic dostával Tomáš, já věřím, že v Chelsea by pro něj asi typologicky byla nejlepší. Si myslím z těch top klubů. Protože v Tottenhamu si myslím, že by nehrál. No a tam je ten pretlak tých závodníků. A tam je fakt jako extrémní kvalita. Hráči jako Dombele, Winks a tak, to je fakt jako ultra kvalita. Tam si myslím, že by nehrál. A pro mladého ho nepotřebuju. No jasně. Co se týče City, tak tam určitě ne. Tam jedině, kde by měl šanci, tak je jako dvojka za Rodrym, což nechce sedět na lavičce, takže City taky nic. To neberme ani v úvahu, bavíme se o tom, že bude hrát. No jako v základu určitě ne, ale to by, víš, že tam by byl prostě náhradník, takže to je k ničemu. A myslím si, že asi ty vole ten Liverpool... Jako, a do bojovného Liverpoolu? Jako přemýšlím nad tím místo Henda, jiný post v žádném případě ne. Prostě Fabinho a Wijnaldum jsou jasný. To jsou jasné pozice. A teoreticky místo Henda, ale... Stále tam je ten Ox. Právě, já třeba být jim, já bych tam nešel být jim, protože já si myslím, že Klopp tam bude chtít pohyblivější typy. Tomáš sice je na tom dobře pohyblivě na šestku, ale on tam bude, ale pokud tam, takhle to řeknu, řeknu to jinak. Tomáš je hodně pohyblivá šestka a průměrně pohyblivá osmička. Ale pokud tam Klopp bude chtít nadstandardně pohyblivou osmičku, jako je třeba Ox, jako je třeba Keita, tak tohle už Tomáš jakoby nedá. No, takže tam, já si myslím, že ani Liverpool, ale ta Chelsea by pro něj mohla být úplně dokonalá. Já si myslím, že Chelsea fakt jako typologicky je pro něj asi nejlepší tým, kam by mohl jít. No, co se týká toho pohybu, tak ten brutálně chválili fanoušky a West Hamu. Já jsem si čítal komentáře po zápase a ten pohyb brutálně chválili. Ale tam není o tom, že on by měl špatný pohyb, to v žádném případě ne. Ale pokud to porovnáš třeba s Kovačičem... Jako já chápem, čo chceš, len tak jakože... Hovorím, že na West Ham to asi bylo velmi... Ale ne, na West Ham super, jasně, že na West Ham to je úplně výborný, že jo. Ale pokud bychom se bavili o těch úplně top klubech, tak v Chelsea bych se ho dovedl jako představit určitě. Stejně tak v Leicesteru, jako náhrada za Ndidyho, určitě. Každopádně bavíme se o tom, že OK, dáme tomu, že West Ham se zachrání a že tam Souček bude minimálně další rok a pol. A potom se ta situace v těch ostatních klubech může výrazně změnit. A teraz můžeš rozprávat, že OK, Chelsea by byla ideálna a za rok a pol můžeme povedat, že ideálně by byl Liverpool. No jasně, to se všechno může změnit, ale bavíme se teďka. No. Na to se všechno bude měnit a ten rok a pol minimálně můžeme povedat, že Souček bude asi v strukturách West Hamu, ak nezostupia. Určitě. Ten rok a pol bude asi istý. Určitě. A ak podával fakt nadpriemerné výkony, tak... Tak po té další sezóně, no. V sezóně by mohl jít vyššie. Ak. Jo. Podal. Tu tretia otázka je fakt zaujímavá, to som na schvál vybral, to sa mi veľmi páči. Trochu sa vrátim. Určite si spomínajte na zákrok Valverdeho vo finále španielského superpohára, kde vlastne Valverde stial Moratu, a ktorý by zrejme dával gól. No. A zrejme aj na brankársky zákrok Kuka pri Dudovej strele. V hokeji existuje pravidlo o technickom góle, v basketbale o technickom koši. Nemalo by sa niečo také aplikovať aj do futbalu pri očividných úmyselných zákrokoch na červenú s cieľom predísť jasnému gólu? Ne, tak já jen tak vypíchnem, napríklad čo sa týka toho Valverdeho, tam je to podľa mňa úplná blbosť. Morata bol 18 metrov od 16. Dal by gól, je to také vo veľkom rozpore. Ale keď si videl tú ruku toho Kuka, ktorý sa vyslovene hodil po lopte, aby ju chytil, tak to už je také za mňa trošku také, že tam by som to možno aj bral. Já ne. I když ono je to složitý. Moje první myšlenka je, že určitě ne. Alebo vzpomeň si na Suáreza proti Ghane. Moje původní myšlenka je, že určitě ne. Protože si říkám, že ta červená plus penalta je dostatečný trest. Ale když přemýšlím nad tím, že by to někdo mohl udělat, víš, že dejme tomu je semifinále Ligy mistrů, a, nebo i finále Ligy mistrů, ideální příklad je to finále, je finále Ligy mistrů, tvůj tým vede 2-1, jasný gól, ty skočíš, vyrazíš to rukou a zkusíš to udržet aspoň na tu penaltu. Vyloučí tě OK, ale zkusíš to zachytit. A v tomhle případě už je taky diskutabilní. No to je ten Suárez a tak Ghana versus Uruguay. Štvrťfinále majstrovstiev sveta, posledná minúta zápasu a Suárez sa rukou natiahne, dostane červenú kartu, čo je myslím absolútne nepodstatné. OK, tá penalta, ale ukázalo sa, že aj tú penaltu proste nemusíš dať. Ghana ju nedala, na penalty postúpil Uruguay. A ten Suárez chytil akože jasný gól. No jasný. Takže v takomto prípade ja by som vyslovene asi nebol proti, aj keby to bolo opäť niečo nové v futbale. A neviem, či na to futbal pripravený. Ale napríklad, ako sa bavíme o tom faule Valverdeho, tam určite by som za to nebol. Ono sklzol vyslovene v 18 metroch a tak, tam by to platiť nemalo. Ale ak lopta ide úplne do bránky, brankár je prekonaný a hráč sa vyslovene brankársky hodí a chytí to rukou, tak to už je za mňa trochu úlet. No to je ono. A zvlášť napríklad na konci zápasu, kedy už tá červená karta reálne nemá nejakú hodnotu a tá penálta môže padnúť a nemusí padnúť. Napríklad vravím, pri tom Suárezovi by sa mi to možno aj páčilo. Pri takýchto situáciách. A já asi nejsem pro. Nejsem pro. Nelíbí se mi ani to, že to může chytit, ale nemyslím si, že by fotbal měl přebírat všechny pravidla z ostatních sportů. S videem jsem naprosto souhlasil, ale z tohohle pohledu je to takový diskutabilní, ale já osobně bych bylo by hrozně moc sporů. Víš, kdy je to technický gól, kdy to není technický gól. Já nejsem proto. Podle mě by to byl zbytečně velký zmatek. Tak za mě jsou tyto akože fauly a podobné to věci v 16 nie. Ale ak hráč vyslovene rukou zastaví loptu, která prekonala brankára a hodí se po něj jako brankár, tak jako pokud, já vím, ale jak by si potom, víš co, počkej, ale jak by se to rozlišovalo, když se po ní hodí a když se jenom natáhne rukou? Jak bys to rozlišoval? No tak ale prostě vidíš úmyslně, či tam je to hrozně diskutabilní, víš, jakože jo, vidíš ho, ale víš, protože někdo řekne, že OK, on skočil, tak tam je to jasný. Ale co když ten míč půjde třeba jenom metr od něj, ale on tu ruku natáhne a třeba víš jenom na jedné noze, nebude skákat, ale jenom natáhne takhle tu ruku a vychytá to třeba. A nebo... To je těž. No potom těž. A co potom, když ho to trefí do té ruky? A tím nemyslím, že ji bude mít u těla, bude ji mít od těla. Tak bude vyloučený, ještě půjde technický gól. Víš, je to takové, že moc problémů podle mě by se tím přidělalo. Pro mě by nebylo těžké rozoznat úmysel od náhody. Nevím. Pamätáš si na, teraz neviem, či to bol Gibbs alebo Chamberlain, ktorý sa vyslovene hodil po lopte v zápase s Chelsea. A nebylo to, že vyloučil potom niekoho iného. Opačného futbalistu. Teraz neviem, či Chamberlain alebo Gibbsa. Taky nevím, no. Ale on sa proste hodil. Myslím, že tá lopta šla aj tak mimo, ale on sa po nej vyslovene rukou hodil. Tak akože tam sa o úmysle asi baviť nemusím. Alebo Suárez. No, já jakože stejně asi pro úplně nejsem, bylo by to takový, že Nejsem vyloženě proti, ale určitě nejsem asi nikdo, kdo by potom volal. Ale nemůžu říct, že bych byl absolutně proti. To ne, nějaký sympatie s tím mám, ale jsem spíš, že 60% ne, 40% jo. Mm. Hmm. Ale zajímavý. Určitě otázka. Zajímavý, no, dost zajímavý. Co říkáte na tým Norska? Rodí se jim zajímavá generace hráčů, Haaland, Odegaard, Berg, Sorlot, ten hraje za Palas, aktuálně nejlepší střelec turecké ligy. Jo, ok, patřící Palas, aktuálně nejlepší střelec turecké ligy. Norman, ten hraje, nebo patří Brightonu, hraje v Rostovu. A Ayer, tak toho známe, stoper Celticu. No a další velice zajímavou a perspektivní generaci má Portugalsko, tam je to na delší pavídání, ale prostě Bruno, João, Bernardo, Cristiano. V Portugalsku asi řešit nebudem, tam těch hráčů je extrémně, už jsme to řešili několikrát, jejich generace je brutální. Ale to Norsko je taky dost zajímavý, rodí se jim tam jako dost zajímavý hráči. Odegaard se teďka taky mega vyrost, Haaland, o tom se ani bavit nemusíme, to je šílenec. Mimochodem v pondělí o něm vyjde video. Takže... No a ten Berg bude musieť v prvom rade sa presadiť v anglickej lige. Tak no. Sorlot sa nejako výrazne v Crystal Palace nepresadil, ja si ho pamätám, ako ho naskakoval z lavičky. A to, že je najlepší strelec v tureckej lige je fajn, ale asi to z neho ešte nerobí nejakého top útočníka, aj keď myslím si, že keď máš hráče, ktorý vie dávať góly na hroky, tak to nikdy nie je od veci, ale myslím si, že svoje schopnosti bude musieť preukázať lepšie. To jo, a hlavne, když máš Haalanda, tak podľa mňa niekto iný je úplne k ničemu tam. Asi tak. Že ich tam dvoch proste nedáš, zvlášť keď máš Odegaarda tam, ktorého tam proste dáš. Přesne tak, no. Takže ten ani není nejak podstatný, ale Haaland, Odegaard, Berge, Ayer, zajímaví hráči. Uvidíme, jak to dokážu nejak spojiť, ale a koho tam ešte majú iných? Mňa teraz nikto nenapáda, nejaký Nór vyslovene. Kinga majú v útoku? Nie, ten je myslím naturalizovaný Nór. Měl by být. Joshua King. On má napadne, ale opäť je tam Haaland. A teďka otázka, chceš hrať na dva? Asi ne, když máš Odegaarda v týmu. No, veď práve. Otázka je, jakým chceš hrát stylem. Otázka je, jakým chceš hrát stylem. Já bych si dokázal představit i 4-4-2 s Odegaardem na křídle. V nějakým, no, v nějakém defenzivně laděným protiútokovém systému. A Haaland, King jako mega rychlí útočníci dopředu. King útok, jo. To by mohlo teoreticky jít. No. Len tých ostatných hráčov tam teraz ma nenapadne nikto, ne, koho tam ešte ne. Majú. Možno tam majú nejakého šikovného krídelníka, na ktorého sme zabudli a už to trochu stráca zmysel. Či? Jo. Máš pravdu. Je to tak. Další. Zahraj si Adama Traore z Wolves na majstrovstvách Európy. Uvidíme. Spíš se přikláním k tomu, že jo. Že tam bude Enrique klasického krídelníka, ktorého Španielsko skoro nikdy nemalo. Pokud bude mít tu formu, jakou má, tak já si myslím, že minimálně jako hráč z lavičky je to hodně zajímavá varianta na změnu systému. Takže já bych ho určitě povolal a počítám s tím, že si zahraje. Neříkám, že v základu, ale vždycky tam ty křídla měly. Byl tam Pedro, víš, takže ty křídla tam vždycky nějak. Ale vysloveně, no boli, ale pamätám si dobu, kedy hrali prostě 4-6-0 s Fabregasom. Já vím. Na hrotě s Davidom Silvom na ľavom krídle a na pravom hrál ještě někdo jiný. Já vím, ale to nehráli pod Enrikem, víš co. No, nehľadne pod Enrikem, ale vravím, že tie krídla proste Španieli vyslovene krídla nikdy nemali nejaké extra. Ja sa prikláňam spíš k tomu, že jo, s tým, že ale nebude hrať v základu. Vieš zmeniť ten štýl proste. No tak, je to super varianta. A ísť do protiútokov hlavne, to môže byť dosť zaujímavé. Přesne tak. A poslední? Hele, chceš Ole Gunnar Práža alebo Wilcon, no ty koksov, Ole Gunnar Práža. A máte šancu priviesť buď duo Dubravka Duda, alebo Souček Vidra. Koho by ste vzali do United radšej? Mám ísť ja? Môžeš, no. Souček Vidra. Souhlas. Přemýšlel jsem nad tím, s tím, že prostě Vidra by jako nehrál samozřejmě, že jo. Ale Souček určitě jo, a myslím si, že já bych šel spíš právě taky po téhle dvojici, protože hledáš jednoho hodně top, který je tam potřeba a United chybí nějaký kvalitní defenzivní záložník, takže Tomáše... Brankára nájdeš a ofenzívny záložník prišiel Bruno Fernandes. Souhlas, prostě... Čiže... Tak, možná, kdyby nepřišel Bruno, tak bych bral spíš Dudu s Dubravkou. Mm. Protože právě Duda by mohl vzít tu variantu toho ofenzivního záložníka. A on je taky extra šikovnej, takže mu bych taky věřil. Ale v téhle pozici, když už je v týmu Bruno, tak radši Tomáše, no. Jo, já určitě druhé. Takže tak. Máš něco na srdíčku, co bys chtěl říct? Ne. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. Ahoj.